Čau, vítám tě u nového videa, standardně z benzínky, ale dneska tady nejsem proto, abych natankoval, ale proto, abych se šel koupit pití, protože jsem měl žízeň a je to z toho důvodu, že jsem Ačko dával teďka na servis, na běžný servis, nic s ním není, nic se nestalo. No a pan Kováč Mercedes Ostrava mi nabídl, jestli se nechci vyzkoušet nejnovější EQCčko, což je elektromobil, takže žádné tankování, jenom dobíjíš. A ano, možná si teď říkáš, pane bože, laky jde jezdit elektromobilem, ale podle mě zkusit se má všechno, já si to chci vyzkoušet. A jsem na to zvědavý, jak je život s elektroautem, jestli to je nějak omezující, jestli to je lepší. No a proto dneska připravíme tohle video. Takže jdeme na to. Ono to zní fakt strašně divně, že zrovna já tady jezdím elektromobilem, ale jak říkám, podle mě je třeba vyzkoušet všechno a já jsem to chtěl vyzkoušet. Zajímalo mě to, hlavně mě zajímal ten odpych, který je u tohle auta úplně šílený a možná bychom mohli zkusit natočit i nějaké reakční video, že tady dáme kameru a zkusíme pocity těch lidí, kam při tom zrychlení, protože to fakt stojí za to. Na to, jak je to auto těžké a velké, tak ten odpych a ta odezva na ten plyn je úplně neskutečná. Největší šok, když sedneš do toho auta a zmačkneš start, tak je ten, že se vlastně nic nestane. Jenom ti naskočí budíky, zařadíš a jedeš. A je všecko je tiché prostě. A byl tady za mnou Ježa, protože už to auto mám víc dní, abych se o něm naučil, nebo pochopil ho jako běžný uživatel. Já ti tady nechci vysvětlovat to, jaké jsou tam toky, energie a věci. Já to chci zase pojmout jako běžný uživatel, který do toho sedne a pár dní s ním jezdí. Vezl se tom Ježa a on říkal, že on by zešel z toho, že pojede a třeba se mu stane něco s ramenem nebo něco, což u nového auta samozřejmě není tak pravděpodobné, ale že začne něco klepat, tak to brutálně slyšíš, protože to auto je fakt tiché. Jo, my jedeme a neslyšíš nic, slyšíš trošku pneumatiky jenom, to je všechno, což je masakr. Další skvělá věc, která se mi strašně líbí, tak jak jsem říkal, ten odpych při předjíždění neskutečné. Prostě jenom přidáš plyn a okamžitě si pryč. A samozřejmě jde to i s výkonným autem běžným, to neříkám, ale něco do sebe má to elektroauto v tom, jak to přenáší tu energii. Samozřejmě neříkám teďka, že je to lepší než normální, to neříkám, ani bych si to nedovolil, protože prostě miluju normální auta a vůně benzínu a hlavně hluk a zvuk toho motoru, jak ho posloucháš, jak se to užíváš, je podle mě něco, co tady chybí. Ale tím, že o elektroautech samozřejmě sám z běžného života nedokážu vysosat prostě za 4-5 dní to, jak to má člověk, který to užívá rok, dva, tři, tak mám tady ve Frenštátě kamaráda, ten je milovník elektroaut, má dvě, ukážem si je, popíšem si i ty, aby jsme věděli, jaké různé typy aut jsou v Česku a nebo vůbec jaké se vyrábí. A je to člověk, který nám o tom autě nebo o elektroautech řekne úplně maximum, protože těma autama jezdí každý den, nemá žádné jiné auto, jezdí jenom tím a zná všechny prostě pojmy a všechny věci, které by podle mě každý, koho to zajímá, měl vědět. Já jsem s ním sám seděl, proto jsem se teďka rozhodl, že za ním pojedem, protože jsem s ním seděl asi hodinu a půl nebo dvě a on mi vykládal všechny ty věci a možná to změní názor spousty lidí, protože já jsem měl taky nějaký názor na elektroauta, ale kvůli tomu, že jsem se v tom nepohyboval. A nebo jsem vůbec nevěděl. A Honza mi za dvě hodiny dal tolik informací, že si říkám, že samozřejmě motor normální, klasický je skvělý, je to nejlepší, to se nebudeme ani bavit, ale změní to pohled na ty elektroauta, protože to vidíš od člověka, který to používá běžným životem a ukáže ti prostě, jestli to je omezující, nebo to není omezující. Takže teďka jdem za Honzou do jeho kavárny. On tam má samozřejmě i elektronabíječku, ve které jsem si nabíjel tohle auto a řekne nám o elektroautech víc. A já se na to těším a jsem zvědav potom na tvůj názor a na to, co si o tom myslíš ty. Protože se kolem toho nese spousta mýtů a spousta zajímavostí a podle mě je dobré si to poslechnout takhle, než jenom z internetu nějaké takové ty memečka a tady ty věci. Takže uvidíme, jedem. Tak už budem tady. Mimochodem jsme v Trojanovicích, tady jsem chodil do školy a brutálně se to tady spravilo. Je tady spousta nových věcí, je tady nové hřiště. Jo, Honza už je tady. Je tady takové malé náměstíčko.
jste se ando měli to. Pokud scháníš auto a je třeba 400-500 km někde daleko a chceš se o něm dozvědět co nejvíc informací, než tam pojedeš, tak existuje portál Car Vertical, který ti pomůže zjistit spoustu užitečných informací. Car Vertical ti ukáže, jestli je tam skutečně jezd kilometrů, jestli auto nebylo stočené, jestli to nebyl taxík, jestli nebylo z půjčovny, jestli nebylo náhodou bourané. Pokud ano, tak ti ukáže, jaká část byla bouraná a cca za jakou sumu. A spoustu dalších užitečných informací, které můžou rozhodnout o tom, jestli si auto vybereš nebo ne. V popisku tohoto videa najdeš link na Car Vertical, takže pokud chceš, můžeš ho vyzkoušet i ty. Měj se hezky, zatím čau. Tak jo, právě teď se nacházíme u Honzy. Čau Honzo. Ahoj. A v Trojkafe, to je v Trojanovicích taková maličká kavárnička, příjemná. A já jsem to byl, vlastně když jsi to otvíral, to bylo kdy? Před dvěma lety, že? A už tehdy měl Honza Teslu a tak nějak jsme se bavili o elektroautech a já úplně říkám, jo, tak víš jak, no, elektroauta a to. A teď jsem za ním přijel a říkám, tyjo Honzo, půjčil jsem si elektroauto a potřeboval bych to nějak nabíjet, nevím jak to všechno funguje. A zakecali jsme se tady na 2 hodiny a mě napadlo, že se sem zastavíme znovu, protože Honza má spoustu skvělých informací, co se týká elektroaut, protože s nima žije, běžně je používá. A podle mě ho možná až tak trošku pohltili, bych řekl, že se do toho propadl úplně. Takže proto jsem přijel tady, protože vím, že nedokážu udělat takový pohled o elektroautě jako ty. A připravil jsem si pár otázek, myslím si, že ani je nebudem potom potřebovat, protože se rozkecáme úplně spontánně. Úplně moje první otázka byla, když jsem do toho sedl, tak jsem si říkal, kde to bude nabíjet, protože jsme ve Frenštátě, není to velké město. A říkal jsem si jako, co budu dělat, co když se mi to vybije a nebudu vidět, kam mám jet prostě. Tak jak to funguje? Protože jsi mi už objasnil teda, že i ve Frenštátě, což je 10 000 město, je těch nabíječek poměrně dost. Nabíječky jsou skoro všude tam, kde je elektrická zásuvka. To znamená, vlastně? Všude, kde máš elektřinu, mm-hmm. tam všude můžeš nabíjet. Je to jenom různě rychlé. Mm-hmm. Když budeš nabíjet z obyčejné zásuvky na 230 V. To znamená úplně obyčejné, do které si píkáš telefon, cokoliv. Tak na této bude trvat u velkého auta s velkou baterkou, dejme tomu 2 dny, 1 den. Mm-hmm. U malého auta typu Citygo to bude trvat třeba půl dne. Jo? Bavíme se z nuly na 100%. Bavíme se z nuly na 100%, což mm-hmm. se nestává. Nikdy nepřijedeš s autem na naftu, na benzín, s nulou na benzínku většinou. Jest. A někdy kupuješ plnou, někdy ne, jasně. Ale není to podstatné. Takže u obyčejné zásuvky to trvá dlouho, ale to nikdo reálně nepoužívá, protože to není praktické. Takže to je jenom taková krizovka. Je přesně tak, je to nouzovka, přijedeš ke kámošovi na chatu, on tam nic jiného nemá, budeš tam celý víkend, jasně. Takže to nevadí, ty to tam píchneš, celý víkend tam si a v pondělí odjíždíš s plnou. Jasně. Jasné. Takže jde to, použij na to normálně prodlužovačku, není to žádný problém. Mm-hmm. Jo. A tam je pak nějaká redukce? Jako je tam taková redukce u každého auta, to je v ceně, máš to v kufru. Jasně. Takže normálně, že auto koupíš, máš to tam, takže jsi připravený na to základní nabíjení, ale prakticky to nikdo nedělá. Mm-hmm. Nejčastější způsob je, že si do garáže namontuješ takzvaný wallbox, mm-hmm. což je nějaké zařízení, které stojí 5 až 15 000 korun okay. a umí nabíjet už významně rychleji. Je to třífázové a omezuje to vlastně ta nabíječka v tom autě, která tam je 7, 10, 20 kW. Jasne. A podle toho je to pak trvá 3 hodiny, 4 hodiny. Takže každé to auto má nastavený nějaký maximální tok, který... Ano, maximální nabíječku na palubě, která dokáže převést tu střídavou elektřinu, kterou máš doma na tu stejnosměrnou pro tu baterku. Mm-hmm. A tam to potom trvá od těch 3 do těch třeba 6 hodin, zase z 0 na 100. Takže mm-hmm. když každý den přijedeš, tak to přes noc vždycky dobíješ, i když jasne. Si přijel s prázdnou a vždycky s plnou. Jasne, každé ráno máš plnou. Takže přijedeš domů, píchneš do 5 do, sekund, jasne. Máš to v garáži, před garáží. Pokud vidíš někde mimo, nemáš garáž, tak teď se to řeší, že to bude v pouštích světlech. Fakt? No, že to bude v pouštích, v Praze teďka 5000 míst nebo 3000 míst se budou dělat, aby vlastně na ulici máš tam konektor, QR kód, mobilem to aktivuješ, zaplatíš a nabíješ si to přes noc. Takže to je varianta pomalého nabíjení takzvaného a potom je rychlé nabíjení, které je dostupné na dálnicích, mm-hmm. u obchoďáků, na nabíjecích stanicích, kde to už potom teče přímo stejnosměrným proudem a nabíjí to 50 až 150, někdy 250 kW. To znamená, tam už ta baterka nabítá za 20, 15 minut, teoreticky 30 minut může být, ano, ta nejrychlejší i 30 minut, teoreticky z 0 na 100 nebo z 0 na 80. A to propustí ta...
to auto. Auto má taky nějaký limit, ale je mnohem vyšší než ta plug nabíječka. Ta energie teče přímo do té baterky, to znamená, je to mnohem rychlejší. Baterky v autech jsou od 30 do 100 kWh, to znamená, že ta baterie má nějakou kapacitu a potom ten proud, který do toho teče, ten výkon je v kilowatech, může být 30, 50, 100, 150, 200. Jasně. A z toho ti vyjde, že ta baterka se naplní za půl hodiny, 20 minut, 40 minut. Záleží na typu auta a na věci křivce. Ale asi trpí životnost trošičku. Nedoporučuje se to dělat pořád. Konkrétně u toho mého auta ten první majitel používal pouze rychlonabíječky, pouze do 100%, což taky bylo nedobré. A vydržela ta baterka 250 000 km a 7 let tohohle používání. To znamená extrémně nevhodného používání, nabíjení pouze na rychlonabíječce a nejvyššího potřebení. Jo? Baterka tam je teď nová na záruku a ta, tu už nabíjím skoro vždycky jenom pomalým nabíjením, protože to nepotřebuju. Rychle nabíjení použije na dálnici, jedeš Praha, Frankfurt, budeš nabíjet v Praze, budeš nabíjet někde v Německu a jedeš do Frankfurtu na 3 nabíjení třeba. A tam budeš používat ty rychle nabíječky, které jsou na dálnicích, jak Tesly nebo i jiné značky. A já se můžu připojit do Tesla nabíječky? Nemůžeš, Tesla je pouze pro Tesly, ale ty ostatní jsou pro všechny. Takže Tesla může nabíjet všude, ty s Mercedesem, se Škodovkou nebo s jiným autem můžeš nabíjet pouze. Na jiných než Tesla. Na jiných než Tesla. Teď Tesla zvažuje, že by to otevřela, jo, spoplatnila, aby na tom něco vydělala taky. Takže má tu síť, má největší síť, jo, takže je to jako, jako výhoda její obrovská a chce to zpřístupnit, aby to mohli využívat v určité míře i jiné značky. Technicky je to kompatibilní, to je stejný standard, jenom jde o tu jakoby, politiku. Chápu, protože to má nějak uzamčené prostě jenom. Ano, tam, ty ten kabel tam strčíš, ale nebude ti to nabíjet. On pozná, že to není Tesla a nepustí se to. To je, podle, je to podle VIN-kódu, tam se přináší VIN-kód toho auta. Takže ono, starší testy mají nabíjení zdarma doživotně, novější už mají placené. Takže jezdíš vlastně úplně zadarmo. V podstatě jezdíš za pneumatiky a za auta. Jasně. A ta Tesla do roku 2016 přibližně to měla plošně zdarma, pak to byly nějak složitější, teď už je to placené, ale ta cena je pořád jakoby levnější, než by si skupoval naftu. K tomu všemu se dostaneme. No. Když jsi říkal, že vlastně ta baterka vydržela 7 let, tak já jsem se o tom bavil ze spoustě lidí, mě to právě zajímalo. Vlastně pan Parma u nás na garáži vyrábí baterky, že? A on říkal, no jo, ale co potom dělají s tou baterkou, teda co vytáhnou z toho auta? Ta baterka se skládá z hrozně malých článků. Ona je tam, teďka si nepamatuju přesně, přes 4000, myslím, v tom autě. A každý ten článek, můžeme si to představit jako monočlánek, klasickou tuškovou baterku, větší, dejme tomu, a těch je tam nějaké množství v nějakých skupinách, které jsou nějak propojené a tak dále, je to technicky nepodstatné. A oni, když ta baterka se pokazí, ona se nepokazí celá, tam se pokazí vždycky jenom část, nebo jenom část těch malých článků. Takže ona se v podstatě otevře odborně v Tesle a nějakým způsobem se část té baterky používá znova. Jasně, vlastně se udělá jako repas. To znamená, není to takové, že by ta celá baterka se vzala zahodila, že to je jako jeden blok, to není jeden blok. To je prostě více propojených bloků mezi sebou, na internetu to jde najít a ta část se vlastně dá opravit jenom ta, která je vadná. Ono vlastně po světě, po internetu koluje spousta různých mýtů a to je třeba to, že jakoby to, než vytvoříš tu baterku, tak znečistí to ovzduší mnohem víc než to auto. Jo, a jsou tady takovéhle jakoby memečka a srandovní věci. Musíme si uvědomit, že ta ropa se taky musí převážet přes celý svět. Jo, když ty kupuješ naftu ve Finštátě nebo benzín, tak ona se tady nevytěžila. Ona se vytěžila někde v Saudské Arábii nebo v Kuwaitu nebo někde na druhém konci světa, v Kanadě. Pak se musí nějak přepravit přes celou země koulí, jo, pak se musí nějak zrafinovat. Ta rafinace stojí nějakou energii, ta přeprava stojí nějakou energii. A ta ropa se nevezme tady ze země, že by tady vytekla. Jo? Takže ta elektřina se ale může vyrábět lokálně. Ta elektřina se může vyrábět v jaderné elektrárně, může se vyrábět nějakými uhlím, jo, může se vyrábět čímkoliv, nějakým může se vyrábět mixem solárním, přesně tak. Může si vyrábět doma, spousta lidí má doma solární elektrárnu, právě protože si s ní nabíjí to auto, jo, a stačí mu to, nebo jako vykrývá mu to nějakou spotřebu toho auta. Jasně. Pak je to zadarmo a je to vlastně celá čistá energie. Tak zadarmo je tam pořád pořízení těch pár. Ale tak ono to samozřejmě, ta elektřina se používá pro ledničku, používá se pro televizi, pro tu domácnost, jo, takže
Takže to takhle, a to do pusy, do pusy doba nevyrobíš, ropa se tvořila miliony let. To je pravda. A je to nevratný proces, který nelze zopakovat v naší krátké životní jako etapě. To je pravda, co se říká, že vlastně ropa se vytváří strašně, strašně dlouhou dobu. Nějakými tlaky, nějakými prostě uhlíky, nějakými stromy a tak dále. Ale je to dlouhý proces, který tady trval stovky milionů let třeba. No, a my jsme to spotřebovali za, no, spotřebujeme to třeba za 150 let. Jasně. Takže to je nějaká cesta, jak se tomuhle vyhnout té ropě. Mm-hmm. Neříkám, že se nás na výrobu elektrické nespotřebuje ropa, samozřejmě spotřebuje se elektřina, spotřebuje se na to i nějaká ropa, určitě nějaké plasty a tak dále. Ale ta energie pro ten samotný pohyb už není čistě závislá na té ropě. Jasně, už prostě je to nějaká alternativa. Spousta se mluví o vodíku, vodík má spoustu problému. To jo. Jsem se chtěl právě zeptat, že... Nejsem odborník na vodík, jasně. Ale co jsem o tom četl, tak ten vodík má z mého... Takhle, vodíkové auto je elektrické auto, jasně. Kde se ta baterka, jakoby, kde se místo baterky vyrábí elektřina jakoby spalováním vodíku. To znamená, to je pořád elektrické auto, pouze tu elektřina se nebere z baterky, ale bere se z vodíku. A zase se z toho vyrobí. Takže ty si představ, že ty někde vyrobíš vodík pomocí elektřiny, pak si ten vodík načepuješ do auta a pak z toho vodíku zpátky vyrobíš elektřinu. Jasně. Ten vodík je nějaký mezikus mezi elektřinou a elektřinou. Na výrobu vodíku potřebuješ elektřinu a na vodíkové auto vyrábíš vodíku zase elektřinu. Jasně. Není to, že by to jelo na vodík. Jasně. A že by ten vodík se někde vzal. Jo? On se taky vyrobí pomocí elektřiny. Chápu. Většinou. Aha. Je to i odpadní látka za určité okolnosti, ale není to tak jednoduché. A je to extrémně drahé. Pokud si bojíme, že to auta na elektřinu jsou drahé, tak auta na vodík jsou. Se dražší a v Norsku zakázali vodík nedávno a lidé měli nakoupené auta na vodík, stojí v garáži, protože nemají jak načepovat. Tuhle se ti u leteckého auta stát nemůže. Takže technologie jako na vodík norma už existuje, jezdí se na to. Ano, jsou na to benzinky jako vodíkové, v České republice je jedna jediná, co vím já, teď aktuálně říkám, nejsem úplně jako největší odborník na světě, ale co vím. A v Norsku ji zakázali, ta vina vybuchla někde u Osla, před rokem možná. A od tu chvíli to zakázali. Nevím, jestli už to povolili, ale viděl jsem spousta videí, kde prostě lidé si stěžovali, že mají nakoupené auta a nemůžu je používat. Takže nejdu načepovat. A tohle to ti letecká auta snad nemůže. To je pořád stejná elektřina, kterou svítíš, kterou používáš v životě. Jasný. Tak to je úplně stejná elektřina, kterou můžeš dávat do auta. Jo? Jenom, a ještě zmíním jednu věc. Někdo říká, že potřebuješ doma mít velké jističe a velký proudy. Není to pravda. To nabíjení auta ti spotřebuje něco víc, než je třeba rychlovaná konvice. Jo? Fakt? Když běží rychlovaná konvice, má třeba 2 kW. A ty s těma 2 kW nebo sporák elektrický, trouba, to jsou spotřebiče, které energeticky jsou adekvátní, to je stejné jako to, co nabíjíš. Znamená, když nabíjíš 2 kW, 3 kW, tak to za tu noc nabíješ, jo? Pokud to není samozřejmě velké auto, úplně jasně, prázdné, jasně. Ale je to stejná spotřeba, jako by si nechal puštěný sporák, nebo puštěnou troubu, nebo puštěnou tohleto spotřebu. Není to jako 100 kW, ani 200 kW. To jsou výkony, které se používají na dálnicích na těch rychlonabíječkách, kde potřebuješ nabít rychle. Ale u domácího nabíjení, jo, běžně na malý jistič, klasický 25A, třífázový domácnost, utáhneš tepelné čerpadlo na topení a dvě auta. Úplně bez problému s tím žiješ. Jo? A nemusíš mít žádné drahé sazby, drahé jakoby ty jističe a takové věci. Není to takové, není to, jak se říká, je to trošku zkreslené. OK, to je hustá. No mi se právě líbilo, když jsem to byl za toho poprvé, tak my jsme seděli, ty jsi mi ukázal aplikaci, protože vlastně v Mercedesu je, tam ti ukáže jakoby možnosti nabíjení, které jsou v tobě nejbližší, logicky, to v autě musí být, ale třeba tady tvoji kavárna mi to tam neukázalo. A ty jsi mi vlastně ukázal webové stránky EV Mapa, bylo to tak? To je česká specialita, nebo československá specialita, ale hlavně česká. Aha. To je nějaký projekt, který umožní zpřístupnit ty nabíječky spoplatněné nebo nespoplatněné jasně. pro ty uživatele. Trošku v té Evropě je to tak rozdělené, že každá země má svůj systém. Jasně. A už se začíná pracovat na nějakých systémech, že si zaregistruješ jeden čip, pro to nabíjení třeba, že potřebuješ čip a funguje na více systémů ve více zemích. Ale Tesla to má vyřešené, u Tesla se to třeba nemusí řešit. Tesla to má celé Evropě jednotné, to znamená jeden do Norska, jeden do Švédska. Všude máš prostě síť, kde přijedeš, píchneš, zabíjíš a nepotřebuješ mít vůbec
žádné karty, žádné registrace. Mm-hmm. Tohle to jsou jako alternativní nabíječky, ať je to ČES, ať je to PRE, ať je to E.ON, kteří v té e-mapě jsou zaregistrovaní, ale platí se většinou přímo přes ně a e-mapa umí to spoplatnění udělat i pro domácí nabíjení, kdyby si rozhodl doma před barákem mít prostě nabíječku za peníze, můžeš, jo, e-mapu si uděláš tam nabíječku, ti lidi tam přijedou, zaplatí kartou e-mapy a tobě dostaneš nějakou poměrnou část toho, co ten člověk zaplatí samozřejmě. Takže e-mapa je nějaký prostředek pro spoplatnění a evidenci těch nabíječek, jsou tam soukromé nabíječky, jsou tam veřejné nabíječky. Tam, prostě každý, kdo se zaregistruje. Chce, tak se tam může zaregistrovat a má to nabíječku. A ty samozřejmě, tady je nabíječka, kterou provozuje obec Trojanovice. To je, to se mi právě líbilo. No? Je to na podporu vlastně turismu, je to na podporu tady obchodu potravin, na podporu těch služeb, které tady jsou v centru obce. A ty přijedeš a funguje to, lidé sem jezdí, přijedou, zapojí si auto, dají si ho nabíjet, jdou do Hrušky nakoupit, jdou tady do kavárny, jdou tady někde si na Březníkovi, jdou tady holiči a zubaři a potom přijdou za hodinu, mají prostě nabito 10%, 15%. Jasně, ale mají nabito. Mají dobito a něco a jdou dál. Jo? Takže a ten čas nečekají na to, je to prostě během toho, co něco jiného dělají, tak během toho. A mně se právě líbilo, že vlastně jsme tu seděli a abys to chápal, tak jediné, co mě mrzí teda, tak nemají aplikaci. Což si myslím, že v dnešní době je podle mě chyba. To je vzkaz pro e-mapu. To je vzkaz pro e-mapu, ale líbilo se mi, že si vlastně přijdeš, zapojíš se do nabíječky, klikneš si na té webové stránce nabíjet, to začne vlastně nabíjet a ukazuje ti to, že to je zdarma a ukazuje ti, kolik jsi nabil. A my jsme tady seděli, kecali jsme o těch autech a ve své podstatě, za tu dobu, co jsem seděl tady u Honzy v kavárně, tak se mi nabilo auto zdarma a já bych jak to popsal. No prostě to, co nateklo do toho auta, tak jsem vlastně já zaplatil za tu kávu. Takže ve své podstatě máš kafe zdarma, nebo se ti nabije auto. Protože jinak bys to doma zaplatil. Takže je to husté, že to funguje vůbec takhle, že někdo tak podporuje a že jezdíš prostě zadarmo a funguje to takhle. Ty říká, že když třeba jdeš do Nové Karoliny, Nová Karolina, Lidl, Bíla, dneska tyhle ty obchodní mají i jeho nabíječky zdarma, aby podpořili, aby ti lidi šli nakoupit k ním. Tady jsou teda nabíječka i pro elektrokola, samozřejmě u toho nabíječky jsou na dvě auta plus na tři elektrokola, takže tady, jo, přímo, tady přímo u té kavárny se nabíjet i kola, není to jenom pro auta. A ty auta se používá to víc a víc lidí poslední dobu, první půl rok třeba to bylo minimum, ale teď už přijedu tady do kavárny a vidím, že to prostě nabíjí tady Tesla, tady prostě nějaké Citygo, Škodovka, tady něco jiného, Jasne. Fiat. Jasne. Takže lidi už postupně se na to navyklí, nebo už si to jako zjistí, že to tady je. Ono vlastně, když si vemeš tak elektrokola taky, že to byl obrovský boom najednou letos. Všichni jezdí na elektrokolech, všichni začali si kupovat elektrokola, naš kamarád mu půjčoval elektrokol, má to furt vytížené, takže ono jako ta doba k tomu nejspíš spěje. No. Já si třeba nedokážu představit, že budu driftovat s elektroautem, ale zase my potřebujeme krouťák a potřebujeme výkon a v těch elektroautech to je, ale prostě víš, tam takový ten pocit toho, že slyšíš ten motor a to prostě to by mi strašně chybělo. Ale jako určitě to je cesta, protože i důchodci, že nebo starší lidi, kteří jezdí na kole, tak díky elektrokolu můžu teďka jezdit, protože jim to usnadňuje. Hlavně můžeš místo, nevím, já můžu mít fyzičku na kolik třeba na 10 km, 15, pak by podle mě umřel. A s elektrokolem ujedeš podle mě i 30 km úplně jako lehce volně. Je to tak? Což je super. A přesně přijedeš někam do kavárny, píchneš si to na nabíječku, dáš si kafe, dobiješ si, jedeš dál. To je úplně dokonalé v tomhle. No. Jako spousta lidí zase elektrokola jako nadává na ně, ale každý si na všem najde pro i proti. Tak to prostě je, o ničem jenom to není. Takže nejspíš ta doba k tomu asi spěje a uvidíme, co bude v roce 2065. To už mi tu asi nebudeme, ale ty tam ještě budeš, ty to budu už ale hodně starý dědula. A možná, co víš, třeba budou i letající auta, jak to bylo kdysi ve filmech. Taky jsme si říkali. Ty jsi mi vlastně říkal s tím počítačem, že? Že kdysi byly dvoutunové počítače a řekli, že si myslí, že za 10 let budou 1,5tunové a v konečném důsledku teďka sedíš a máš výkonný počítač prostě v ruce a je ta doba úplně někde jinde. Co je MP3 taky, že jo, ty začaly 128 MP3 a teďka máš, no teď bys ani 128 nechtěl, bys vyhodil do koše. Exteráky to samé, že? Když měl flashku 128 mega, tak jsi byl šéf.
a teďka máš terabajtové USB disky a všechno to strašně rychle posouvá, ta doba je strašně rychlá. Takže je to otázné. Další věc, co mě zajímá, tak jakoby, co v tobě vyvolalo to, že prodám všechny svoje auta, protože vím, že jsi měl nějakou tuším Audinu s velkým motorem. Na šestku, třetí tady no. Automat. A co jako v tobě udělalo to, že koupím si elektroauta? Hele, to začalo už někdy v roce 2006, 7, 8, kdy Tesla oznámila, že bude vyrábět první auto tehdy. To byl ten konvertovaný Lotus, myslím si Aries nebo něco takového, nejsem si teď úplně jistý. Byl sporták a roadster vlastně a začal to vyrábět. Oznámení to, už tehdy mě to zaujalo, to už je 14 let zpátky. A pak samozřejmě ekonomika byla taková, že pořád ta Tesla byla velice drahá. Jasně. A nebylo moc jiných alternativ. Před těmi dvěmi a něco lety se vyskytla možnost převzít nějaký úvěr na tuhle Teslu, takže bylo to dostupné, takže jsem se pro to rozhodl. Bylo to těžké rozhodnutí, nevěděl jsem, do čeho jdu úplně. Informací bylo hrozně málo, v česky vůbec tehdy, jenom v angličtině na internetu něco málo o tom, jak to vlastně je ten život s Teslou nebo život s elektrickým autem. No a nakonec jsme do toho šli, nechal jsem si tu Audinu, že ji budu potřebovat, tak jsem si ji nechal, že jo, po roce, co stála před garáží, tak jsem ji prodal, protože jsem ji nepoužil. Už jsi si vůbec do ní nesedl? Jednou jsem v ní jel, když bylo hodně sněhu a ta Tesla moje není znala čtyřkolka, tak dvojkolka. Čtyřkolky jsou taky, ale já mám znal dvojkolku. Mm-hmm. Takže jsem potřeboval, v hodně sněhu je, tak jsem jedinkrát za ten rok v zimě nebo během toho, tak jsem měl tou Audinou a pak zase ne, půl roku, pak jsem ji prodal. Bál jsem se, jo, že nebude mi stačit dojet, že prostě budou nějaké problémy, ale nikdy se to nestalo. Takže pro mě to byla šance to auto získat za pro mě dostupnou cenu, nebo dostupnou cestu, jak k němu přijít. A za druhé, vždycky jsem to chtěl, jo, mě vadí hluk auta, vadí mi hluk motoru, vadí mi ten řeknu, smrad z toho výfuku v té garáži, když vyjíždíš ráno, že jo, a couváš tam večer. Vůbec je tam spoustu různých jedovatých věcí, je tam olej, je tam nafta, je tam benzín, je tam spoustu různých kapalin, které zapáchají, které jsou nebezpečné, což u tohoto auta prostě není. Auto... No a jak to je, ty, jako, tam se nemění žádné provozní kapaliny, nic? Ne, tam jako se nemění voda do ostřikovače. Jediná věc, kterou tam můžeš dělat, je voda do ostřikovače. Samozřejmě baterie má nějaký chladící a topící systém, aby se chladila, případně ohřívala v zimě, ale ten je uzavřený, tam se nic jako neservisuje. A v podstatě já jsem na tom autě najel 50 000 km za dva roky a byl jsem v tom servisu vyměnit baterku, když odešla, Tesla auto otáhla do Prahy na vlastní náklady v Praze baterku vyměnili a auto mi dali zpátky. Aha. To mi nestalo ani korunu, jela to na záruku a pak jsem tam měl nějaké rameno, které bylo vytučené. Ale to auto má původní brzdy, všechno je tam původní, jo? Já jsem tam vlastně nemusel nic za ty dva roky a 50 000 km investovat. Porovnání s tou Audinou, kde se jezdili měnit olej, nějaké další věci a furt tam něco kazilo, jako, jo, tak to bylo. Jo, a zrovna to moje auto je vlastně té edice Signature, což znamená, že to je první 1000 kusů. Takže to je první 1000 kusů aut, které Tesla vyrobila v tomhle modelu. Takže není to ani miliontáté auto, ani desetimiliontáté auto, jako třeba u Audi, u Škodovky, u takových, jako kdy vyrobili už miliony aut, ale tady je to fakt tisícáté. Méně no, auto. Vlastně on, jsou takové ty srandovní, no, takové ty clickbaity, kdy dávají, že člověk si koupil Teslu a po třech letech podívejte, co se mu s ní stalo a tak, takže... To se ti stane asi u každé značky. Můžeš mít smůlu, můžeš mít noční směnu, nějakou horší nedělní třeba, jak si říká, prostě ten výsledek je špatný, ale u Tesly je to taky. Jedna může být lepší, jedna může být horší, je to u každého auta. Určitě se s tím setká, že někdo řekne, já jsem se svým Škodovkou v životě nebyl v servisu, nebo málo, a někdo jezdí, já tam jezdím každý měsíc. Jo? To je prostě kus od kusu, je to jako nějaké stroj. Jo? Ale obecně se dá říct, že když se k tomu autu člověk chová normálně, a tak prostě bude fungovat. Jo? A ta Tesla tam nahrává tam nový firmware každý týden, každý měsíc, takže tam přibývají nové funkce. Jo? U jakého auta ti přibývají nové funkce po 7 letech zdarma? No. Jo, tam třeba jako reálně nové funkce, teď to třeba má funkci, že když odejdu od auta a nechám otevřené okno, nebo pootevřené okno, nebo pootevřené dveře, vyčítám zpráva, jo, na telefon, hele, nechal si otevřené okno, jo, nechal tak si otevřené. To tam má Mercedes vlastně taky, v aplikaci, vážně. Dobře, ale ta Škodovka to neměla, pardon, ta Tesla to neměla. Jasné, a jo, oni si to dodělali. A teď to tam je měsíc, jo, jasné. Takže jasné. Oni jakoby doplňují opravdu přes Wi-Fi, přes data ti tam chodí prostě nový firmware automaticky. A přibývají ti tam funkce, no? Což u běžných aut jako není tak běžné, že by ti tam zdarma na dálku nahrávali nové funkce. Možná dneska už jo, a ta Tesla to tam má od začátku. Jasně. Takže bavíme se o autě z roku 2013, jenom z prvních,
a dodnes funguje, má na to 250 něco tisíc kilometrů, jo, a funguje. Dojezd je v víceméně pořád totožný, nebo kleslo o nějaké procenta, takže pořád přes 360, 350 kilometrů se s tím dá ujet, reálně. 350 kilometrů, jo? V plném komfortu, jo. Bavíme se o tom, že samozřejmě musíš zastavit dřív než s nulou, takže, dejme tomu, že těch 250, 300 kilometrů zcela bezpečně máš. To jako vlastně má i ETPCčko, že má nějaký dojezd nějakých 400 kilometrů cca. Když se bavíme o nové Tesle, tak poslední verze Tesla oznámena v září tohoto roku, 2020, má dojezd už přes 800 kilometrů, jo. Samozřejmě, když se bavíme třeba o Škoda City Go, to má dojezd někde mezi 150 až 300 km, jestli v létě, jestli v zimě, samozřejmě topení, je to spotřebuje. Tam asi hraje roli docela dost. Ohřívání auta něco stojí, prostě ta energie se někde musí vzít, aby ti to utopilo auto. Jo, Model 3, dneska nejprodávanější Tesla, která začíná někde na milionu bez DPH, tak v České republice, tak má dojezd nějakých 400-500 km. A víc. Takže zase za stylu jízdy, jestli jdeš po dálnici, jestli jdeš po vesnici. Auto taky má větší spotřebu, když jdeš po dálnici 130, 140, no, když jdeš 90. A pan Kováč mi říkal to samé, když tomu budete šlapat, ujedete 200. A to je logické prostě. Když jedu EVem, tak taky natankuju za 500 a můžu na to dojet do Ostravy, nebo tak jenom do Frýdku klidně. Takže to je podle mě přirozená věc. No. A s tím nabíjením obrovský rozdíl, který si člověk neuvědomí, pokud to nepoužívá, je, že vlastně nejezdí na benzínku. Vůbec nemusí jezdit na benzínku, nesmrdí mu ruce naftou nebo benzínem, nemusí tam ten proces v zimě, jo, absolvovat, třeba že venku sníh, zima, mráz, ty tam někde prostě strkat tu hadici, ty tam jít zaplatit, to všechno odpadá. Jo? Když přijedeš domů, když máš tu garáž, zaparkuješ večer do garáže, když vidíš, že máš 50%, 40%, chceš nabít 5 sekund, strčíš tam ten kabel, zapojíš to, jdeš ráno, kabel vypojíš 5 sekund. A na tu benzínku prostě vůbec nejezdíš. Já bych musel. Někdo? Já tam si kupu kokinka. To já tam taky jezdím na to kafe, ale už tam nejdeš na to kafe. Jasně. A to je taková svoboda, jo? Potom v tomhle, že vlastně každé ráno můžeš mít plnou nádrž. Aniž bys musel někde někoho trápit. Já třeba vidím v místě, kde ta benzínka není, jo? Já musím na benzínku je třeba 8 km. Jo, což není úplně blízko. Jo? Někdo má benzínku třeba blíž, já mám třeba 8 km, 7, tam a zpátky je to 15 km. Takže to taky něco jako stojí čas a nějakou prostě práci. Takže tohle to ti odpadá a to si člověk neuvědomuje, když to auto nepoužívá, když ho nemá, tak prostě je zvyklý na to. Já jsem po dvou letech teď řídil auto na benzín a byl jsem na benzín, protože jsem měl spůjčovny a byl jsem celý nervózní z toho načepovat. Protože jsem před 20 let jezdil benzínovým autem naftovým a byl jsem z toho takový věc nesvůj. Jo? Tak jako jsem byl nesvůj na počátku strkat tam ten kabel, jo? Protože na to jsi prostě zvyklý, že jsi to teďka dělal poprvé v životě možná. Jo taky jsem z toho byl překvapený. No, vidíš, a po druhé, po třetí už to nepřišlo, že? Ale bylo super, že vlastně jsem přijel na garáž. A máme tam že pětikolik na svařečku, kde jsem půjčil vlastně takový speciální kabel s takovou redukcí a prostě přijel jsem na garáž, píchl jsem to tam, šel jsem dělat do kanclu, přišel jsem k autu, auto bylo nabité. To je prostě husté, že vlastně v podstatě... Tě to neomezovalo. Tak, ty jezdíš do práce, tak prostě i kdyby si chtěl, i kdyby jsi do té práce daleko, tak si můžeš to auto dát na nabíječku a rád se nabíjet. Protože ty jsi mi říkal, že když jdeš třeba do toho shopping parku, přijedeš tam, nabiješ si, dojedeš domů a reálně v nákupáku si vždycky minimálně hodinu, spíš si myslím, že když budeme svoji přítelkyni, tak se tam třeba i 3 hodiny a za ty 3 hodiny si v té době ve se podstatě doplnil. Takže ty vlastně jdeš v našem případě 45 km do Ostravy, tam si nabiješ auto a jdeš zpátky a ve se podstatě ještě máš energii navíc. Ano, já přijedu s větším dojezdem, než jsem jel. Druhá věc, co je dost podstatné, tak ty auta se při brzdění a při jízdě z kopce dobíjí, je to tak? V podstatě, když je požadovaná rychlost motoru nižší, než je reálná rychlost auta, jakoby to auto tlačí do toho motoru, tak nějakým elektrickým jevem dochází jako na nabíjení. V podstatě to motor se přepne do režimu rekuperace nebo dynama nebo nabíjení jednoduše řečeno. A vlastně, když je z kopce nebo když brzdíš, tak primárně se nebrzdí brzdama, protože Tesla má původní brzdy, ale primárně se dá se říct, že se brzdí tím motorem, a když potřebuješ víc, tak to brzdí. To jsem si všiml u Mercedesu. Když pustíš, tak to jakoby přibrzduje. A jak to zešlapneš víc, tak to fakt jako zabrzdí. Takže v podstatě ty se naučíš u toho leteckého auta vlastně řídit to auto pouze tím plynem. Ty vůbec nepoužíváš brzdu, jo? To auto rekuperuje dost agresivně, jako dost silně. Když úplně pustíš ten pedál, ono zastaví.
jo, i v kopci, jo, když ho úplně pustíš, tak ono má tendenci až zastavit, tam se ty stupně té rekuperace samozřejmě dají nastavit. Jasně. A když máš naplno, tak vlastně, já když jdu třeba do města, jdu z kopce, tak já mám ve městě do Frenštátu větší dojezd, než když jsem vyjel. Protože jdu z kopce celou dobu, takže já mám minusovou spotřebu. Když se vlastně vrací, tak energie do té baterie. Jasně. A když jdu pak zpátky, tak mám samozřejmě jako vysokou, ale když se to zprůměruje, tak je to normální. To znamená, my musíme si uvědomit, že to je energie, kterou normálně u auta na benzín ztratíš. Ty jenom jako z toho kopce brzdíš, spálíš v těch brzdách. Jasně. A nikde se neuloží. Jasně. Proto třeba alespoň hybrid je fajn v tom, že aspoň ten hybrid dělá to, že tu energii ukládá a tím je efektivnější a ta celková spotřeba se snižuje. Takže u toho auta se dá velice dobře využívat tohleté kinetické energie, kterou to auto dostalo tím, že vyjede na kopec, anebo tím, že jede rychle. Jasně. A další věc je, že ono má ty auta všechny, když se na ně dneska podíváš, to si ty kozrova ne, ale to ten Mercedes, kterým jsi přijel i ta Tesla, tak ona má velice dobře udělaný aerodynamický tvar. A já když jsem vyřadil tady, když jdu z domu do města, znovu v ten příběh, tak když vyřadil jsem Audinu, tak se rozjela, když měla těžká auto, tak se rozjela třeba na 60 nebo na 70. Jasně. Protože měla jako odpor valivý, velký, kola, mechanika, všechno. Já když vyřadím Teslu, tak se rozjede klidně na 100 nebo na 120, nebo na 90. Protože ona má obrovský, dobře udělaný to, aby neměla ten odpor, takže proto má i nižší spotřebu díky tomu. Kdyby oni do nějakého auta, toho Mercedesu nebo té Tesly dali prostě naftový motor, tak by to auto jezdilo za super spotřebu, protože to auto je udělané. Jo? Oni se museli snažit tu odpor vzduchu a tu odpor valivý těch kol a všeho dělat tak jako dobře, protože u té nafty, jestli to žere o litr víc, nebo má spotřebu o litr víc, není takový rozdíl, ale tady to má velký význam, protože to je důležité, takže oni se opravdu u těch aut snaží udělat to dobře, aby to bylo dobré. Takže proto vlastně všechny elektroauta mají takové ty a la Canal Decli, tam jsou jenom malé bluzory. Já mám jako různé kola na Tesle a když je jakoby vyměním, tak ten rozdíl je, mám malé 19 ploché, aerodynamické, a pak mám 21 krásné turbíny a ten rozdíl mezi tím je i 20-30%. Na dojezdu ve spotřebě. Jo? Tamná já s těma super aerodynamickýma ujedu třeba 400, jo? Protože jsou malé, lehké a aerodynamické, a s těma pěknýma, tak ujedu prostě těch 350 třeba nebo 330. Na opravdu ten rozdíl té spotřeby může být třeba 100 km de facto možná. To je husté. Ale je to jako nějaká, chceš to být hezké, tak prostě, ale úplně stejně, kdyby si tyhle ty velké kola dal na jakékoliv benzinové auto, ta spotřeba taky stoupne. A tam stoupne o 20%, možná z 8 na 9 nebo z takového třeba. Tak tam je to jasné, i šířkou kol a všeho. Šířka gumy, jo, na Tesla nemá žádné uzoučké gumy. Jo, ta Tesla má normální 200 něco, prostě široké. No, tam je taky úplně ne, co si bude. A třeba ten City Go má třeba tenké. Jasně. A tam ta spotřeba je úplně super, jo, ta je proti Tesla třeba poloviční. Jo, protože to je lehké auto, malé auto, má úzké gumy, jo. A přitom je to super auto, do města jedinečné. Za ty peníze skvělá věc. Jo, Škodovka to bohužel přestala vyrábět. Už vyrábí pouze ten Enyaq, ale dá se to pořád koupit. Stojí to 380 tisíc bez DPH zánovní. Super auto. Ale čím dál tím víc automobil začal do toho šlapat, do těch elektromobilů? Oni jsou do toho trošku nucení emisními limity, ale to je politická záležitost. No, vzhledem k tomu, že už tady kecáme strašně dlouho a já jsem chtěl ještě všechny auta projet, což si myslím, že v tomhle díle už nestihnem, protože jak vidíš, tak Honza má extrémní zkušenosti a hlavně má spoustu poznatků o elektroautech, které mě zajímaly. Já jsem strašně rád za to, že se s náma o to podělil, že se na to našel čas. A zajímá mě ještě jedna věc, a to bude už dneska poslední, a to je to, jestli si myslíš, že elektroauta mají budoucnost, to nemyslím si, že asi nahradí někde jako motorové auta, to si nemyslím, nebo těžko říct, to samozřejmě nevím, ale zajímá mě tvůj pohled na to, jestli elektroauta mají budoucnost a jestli tam bude nějaký nárůst a jak to bude podle tebe. Já si myslím, že to nebude takové černobílé, jak to možná někdo vidí. Já si myslím, že to bude ten mix. To znamená, budou tady dlouho auta na benzín, dlouho auta na naftu, budou tady hybridy, budou tady elektrické auta, možná i ty vodíkové auta, částečně v nějaké větší dopravě, jako je kamionová doprava možná, nebo lodní doprava, ten vodík má větší smysl. A bude to mix, jo? Bude se to měnit tak, jako se to mění v Norsku, kde ten poměr těch elektrických aut je významný v tom celkovém. Už to není 1%, teďka nevím ty čísla, lhal bych, jo? Ale jsou to jako, to jsem viděl naposledy, tak na dálnici, když dělal nějaký test, že počítají, jestli to jsou auta na naftu nebo na elektřinu, tak to vycházelo až 50% v
tu chvíli na té dálnici. Aha. Z toho mostu, když to počítali, bylo prostě elektrický aut. A to není celková prezentace toho čísla, ale je to nějaká reálná stav na té cestě. Jasně. A nemají tam problém s nabíjením, Tesla a jiný poskytovatel nabíjení zvyšují ty kapacity, takže to není takové, že bys tam táhla prodlužovačky z balkonu a že bys neměl nabíjet. Není to tak. To jsou samozřejmě trošku přijelné zprávy, funguje to. A u nás to bude podobně, jo? Roste to. Já když jsem si koupil Teslu, tak v našem městě ani vesnici jsem byl jediný. Mm-hmm. Dneska už těch aut tady v okolí jezdí asi 8. Fakt? Nejen Tesel, tak ty jsi taky živý důkazem toho, že jsi přijel za leteckým autem. Já to mám půjčené vlastně kvůli tomu. Přijel jsi a jasný. Před těmi dvěmi lety jsem se o tom ani nechtěl bavit vůbec. No, a ohněval jsem nos. Jo, říkal, no to mě zajímá, aby to dělalo smrada hluk. A já jsem řekl, OK. Ale tak to pořád je a tak to zůstalo, to se nemění. Jenom mě zajímal pohled, protože jsem si to auto otestoval pár dní a čekal jsem to tragické, že budu v háji, že prostě mi vybije baterka, budu muset vzít dotahovku, odtáhnout to. Nestalo se to vůbec, je to prostě úplně v pohodě, je to komfortní. A proto tady sedím a proto mě zajímalo víc informací o tom, protože mě nadchlo to, že já jsem to říkal na začátku, vyraz jsme k tobě, že spousta lidí, i já, jsem měl úplně jako negativní názor na elektroauto. A tím, že jsem s tebou pokecal, tak jsem, neříkám, že jsem ho jako převrátil o 100 000 stupňů, ale změnil jsem ho dost, protože jsem pochopil to, že to není vůbec tak, jak se píše kolikrát v médiích, jak se to lidi se randu a tak. Takže proto mě to jako docela nadchlo, překvapilo a neříkám ani netvrdím, a to nikdo nemůže vědět, že za 15-20 let si nekoupím na daily elektroauto, nebo si ho nekoupíš i ty, protože to třeba bude extrémně výhodnější, třeba dojde ropa a ropa bude stát litr 90 korun. Takže jako nikdo neví, proto mě zajímalo a proto jsem se chtěl informovat. A fakt jsem strašně rád za to, že jsi nám dal takové poznatky o tom, protože jsi člověk, který to využívá. Ale ty to jsi říkal, že to máš tady dlouho? Dva roky a něco. A byl jsi tady sám? V té chvíli jsem tady byl jediný a pak přibyla tam Nissan Leaf, přibyla Tesla nějaká starší taky, pak přibylo CityGo, přibylo hodně, protože to je dostupné. Ty se začali prodávat letos z únoru, březnu, takže ty přibyly ty tři tady, co vím, jezdí, místní, tři, čtyři možná. To znamená, teď se bavíme o tom, že v okolí nejbližší vesnice sousední dohromady možná je nás 6, 7. To jsme fakt málo město. A v Rožnově teda tam byl první v České republice, co měl Teslu. Jo, to už měl úplně, u mě prvního Leafa, toho úplně už 10 let je snad. Pak měl toho, tu Teslu má, teďka má i Škodovku. Ale to je v Rožnově, já tam teda už byla. Ale tady jako na naší straně kopců, řekněme, jsme měli z první. A lidé se na to ptali, že byli zvědaví, protože to neviděli, viděli to v televizi na obrázku jenom, takže chtěli to vidět naživo a určitě to pomohlo, jo? Pomohlo, vybudovali jsme tady nabíječky nějaké se, pro tu, je to ruku v ruce, jo? Nejsou nabíječky, nejsou auta. Jo? No jasně. Takže teďka vidíš sám, když se za to zajímat, tak vidíš, těch nabíječek je víc, než jsi myslel. Jo? Ty to nepotřebuješ vědět, jako já nepotřebuji, kde je benzínka. Vlastně mám nabíječku i na garáži. Přesně tak. Všude je zásuvka a všude elektřina, může nabíjet. No, protože máme vlastně na svářečky, že jo, takže jsem to vlastně vypíkl. Jako... Motorová zásuvka, no. Stačí. No. To je husté, takže fakt jsem přijel na garáž, vypíkl jsem to tam a šel jsem do kanclu. Takže ono, není to až tak tragické, jak si podle mě spousta z nás myslí. A není to až tak omezující, jako si spousta z nás myslí. Takže ještě jednou, znova opakuju, já nejsem tu proto, že jsem se teďka zamluvil do elektroaut, ale zajímá mě ten poznatek a to od někoho, kdo tím žije. Jo, samozřejmě, ano, já pořád si budu kupovat benzínové auta, pořád s ním budem jezdit, pořád s ním budem driftovat. A za mě je to třeba, prostě je to o zvyku. Že pro mě je samozřejmě normální standardní motor mnohem jednodušší, mnohem komfortnější. Dělám s ním sporty, které dělám a využívám to jako v běžném životě. Ale tohle je skvělý poznatek a jak jsem říkal, kdo ví, jestli to není prostě budoucnost. Tak jo, já bych se pomalu přiblížil ke konci a vzhledem k tomu, že tohle video už má teď podle mě tak 40 až 50 minut, tak natočíme ještě jedno, protože já chci otestovat všechny ty elektroauta, chci si je vyzkoušet a chci jim dát trošku bídu, já jsem na to sám zvědavý strašně moc. Můžeme potom vyzkoušet i ze strany nějaký drag race, Tesla versus EQC, to by mě zajímalo. Takže pro tebe určitě nachystáme ještě další video, kde bude akce, kde budeme testovat a budeme zkoušet vyloženě elektroauta. Každopádně, Honzo, děkuji ti za tvůj čas. Děkuji za skvělý čaj v tvojí kavárně. Pokud bys si chtěl a jel třeba s elektroautem, třeba máš elektroauto, anebo bys si chtěl dát jen tak kávu,
tak klidně doráž do Tranovic, tady je Instagram, můžeš se podívat do Honzovy kavárny, můžeš si tady dobít auto, můžeš si zajít na Radhošť, je to tady podle mě skvělá lokace, protože jsi úplně na tom nejhlavnějším tahu vlastně, že? Přesně tak. Takže kolik je tady pustevny jsou už? Lanovka na pustevny je asi kilometr a půl od pěšky. No, to je husté, to je husté. Já jsem tady paradoxně chodil do školy, tady na základku. To bylo vlastně do 5. ročníku jenom. To je pořád. Je to furt? Husté, já bych strašně někdy podíval, protože je celé zrekonstruované. Je to. To je Tomáš Garrigue Masaryka, že? Jo, tak je. Ale viděl jsem, že tady vybudovali nové hřiště, prostě všechno to tady kompletně dali dokupy. Do to je husté. To je husté, no, že fakt to tady do Trianovice rostou a zlepšuje se to tady. Takže paráda. Tady se vedle tebe taky něco staví teďka, že? Pošta a informační centrum s knihovnou. Fakt? Nová budova. Husté, husté. No, jsem jenom rád, že to tady jde tak kupředu a jsem hlavně rád, že jsem z malého města. To je tak úplně mimo, ale já jsem strašně za to rád. Myslím, že jsme prostě, to ne, zase nemyslím špatně, ale jsme z nějakého z Prahy nebo z nějakého velkého města. Prostě tady na vesnici, jak tomu my říkáme, je klid, pohoda, jsou tady hory, dá se tady jezdit parádně a je to tady super. Tak jo, Honzo, děkuji ti za tvůj čas. Příště půjdeme auta otestovat. A tobě děkuji za to, že jsi to díval až do konce. Třeba ti to změnilo pohled, třeba ti to dalo nějaké další informace o elektroautech, které jsi neměl. My se jdeme teďka ještě projet EQCčkem a potom jdeme makat na autech na garáž. Takže měj se hezky a ještě jednou díky. Zatím čau. Ahoj. If you're whipping up work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing bird, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burnt, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.